V neděli hostila sportovní hala Spartaku další dvě kola florbalové druhé ligy žen. Do Přerova se sjelo 5 týmů, z nichž každý odehrál 2 zápasy na 3x13 minut. Nejlépe se tentokrát dařilo hráčkám Uherského Brodu, na těchto záběrech v černém, které si připsali 2 výhry s celkovým skóre 18-4. Domácí hráčky v premiérové sezóně šly do 7. dvojzápasu bez výhry s cílem potrápit favorizované soupeřky z Brna a potěšit burácející fanklub. V prvním duelu přivítali tým Psycho ZŠ Horní. Po 2 třetinách prohrávali domácí 0-3 a byť se jim podařilo utkání v závěru zdramatizovat, odešli z něj po výsledku 3-4 bez bodu. Ve střetnutí, které nyní sledujete, se už ale Hanačky historické výhry dočkaly. Po 10 sekundách zápasu proti rezervě brněnských Buldoček sice Přerovanky prohrávali 0-1, ovšem na konci první třetiny srovnala Netočná. Ve druhé části dokonali domácí 3 trefami obrat a vítězství si už vzít nenechali. Po korekci Homoravanek nakonec svého soupeře porazili 4-2 a mohli si užít premiérovou děkovačku. V tabulce díky tomu opustili poslední příčku. Další ligové body mohou hráčky Spartaku přidat 22. března v zápasech se Znojmem a Prostějovem.